Jsem Jan Krčmář, předseda Solární asociace. Jsem Pavel Hrzina, odborný asistent na ČVUT Fakulty elektrotechnické v Praze. A budeme vám odpovídat na často kladené dotazy ohledně instalace fotovoltaiky na střechu rodinného domu. Jsem Eva Kodešová a budu se vás ptát, proč si vůbec pořídit fotovoltaiku? V poslední době se hodně mluví o zdražování elektrické energie. Pro mě by to byl hlavní důvod, proč si pořídit fotovoltaickou elektrárnu na střechu. Jaké jsou další důvody? Jedním z důvodů může být například nový dotační program Nová zelená úsporám, který nyní vyšel v nové podobě, takže taková nová zelená úsporám, která je nyní výhodnější jak pro majitele rodinných domů. Je to jednodušší pro instalační firmy, méně byrokracie, můžete si na střechu dát víc panelů než dřív, takže i to může být důvod a proto očekáváme, že těch solárních elektráren na rodinných domech bude víc a víc a už teď třeba letošní rok bude opět rekordní, co by byla do počtu solárních elektráren na rodinných domech. Ono určitě hodně pomůže i to, co už bylo v té otázce, to znamená, vyplatí se to finančně s rostoucíma cenama energie, vlastně opravdu se ti vyplatí být soběstačná, udělat si vlastně vlastní elektrárnu, navíc, jak říkal Honza, ta dotace tomu ještě výrazně pomůže a taková elektrárna se vrátí za 5-6 let zpátky a pak další dobu vydělává. A další důvod samozřejmě můžou být stavební předpisy, které jsou přísnější a přísnější a je těžší a těžší postavit nový dům, novou budovu bez fotovoltaiky. A lze dnes postavit nový dům bez fotovoltaické elektrárny? Tak určitě, jako zatím ještě to jde, ale je pravda, že tím, jak se zpřísnily předpisy, tak se musí dodržet nějaká maximální spotřeba vlastně primárních energií toho domu. To znamená to, co ten dům vlastně spotřebuje. No a ta fotovoltaika umožní vlastně tuto spotřebu velice účinně snížit. Takže je to vlastně poměrně logické řešení. Navíc při cenách domů ta cena té fotovoltaiky tam tvoří menší část. A může to vypadat hezky, ty panely na střeše, nějak ladně? Určitě. Je to samozřejmě potom na architektovi, na projektantovi, aby se spojil s instalační firmou, která mu poradí s výběrem panelů, s výběrem barvy panelů. Dá se třeba ten dům postavit tak, aby byl velikostí v poměru s velikostí panelů a tak dále. Takže možnosti tady jsou. Můžu mít červenou střechu? Můžeš mít zelenou střechu, můžeš mít modrou střechu, samozřejmě ta modrá nebo černá střecha bude vyrábět nejvíc, protože účinnost panelu trošku s těma jinýma barvama klesá, ale záleží to jenom na tobě a i ten počet panelů dneska už není tak přísně limitován, jako to bylo dřív. A nehrozí, že se střecha domu ohřeje od fotovoltaiky? Naopak, vlastně fotovoltaický panel vezme energii ze slunce, sluníčko, a část té energie převede na elektrickou energii. A kromě toho panel dneska vyrábí nejvíc v pravé poledne, kdy všichni pouští klimatizaci, takže i tam se to krásně vlastně potkává. A kolik stojí průměrný projekt? Dá se to nějak spočítat? Jaká je návratnost? Tak průměrná cena toho projektu je různá, záleží na tom, jak ten projekt bude velký. Na rodinný domek pro malou rodinu, na ohřev jenom vlastně teplý vody, tak seš někde na 60-70 tisících. Potom to samozřejmě stoupá, pokud ten výkon té elektrárny je větší, jestli tam jsou baterie, dostaneš se ještě někam třeba k 500 000, ale není potřeba se bát, protože dotační programy umožňují tuhle tu cenu zase snížit, tak, aby vlastně byla i motivovaná k tomu si ten systém pořídit, protože do budoucna se ti to určitě vyplatí. A na tu část, kterou dotační programy nepokryjou, tak tam zase nastupuje bankovní sektor, který dneska umí velice dobře pracovat, má dobré produkty, takže se lidi nemusí bát, že by museli tu celou elektrárnu předfinancovat sami. A ještě možná dodám, to kouzlo té fotovoltaiky je v tom, že ty víš, kolik stojí panel, jak dlouho bude pracovat a kolik elektřiny přesně vyrobí, takže ty díky tomu víš hned první den, kolik ti přesně bude stát každá kWh elektřiny z toho solárního panelu. To je slušná jistota. Občas slýcháme, že výroba fotovoltaického panelu je dražší než ta samotná energie, kterou potom vytvoří. Je to pravda? A tohle nemůže být pravda, protože vlastně fotovoltaická elektrárna se zaplatí zhruba za 6 let a to by znamenalo, že vlastně, když by té energie bylo potřeba víc, takže ta elektrárna se nezaplatí nikdy. Samozřejmě může tady někdo argumentovat tím, že v Číně je vlastně energie trošku levnější, ale nikdy to nebude o tolik. Ten čas, to bude vědět Honza. Přesně, to je další mýtus, takzvaná energetická návratnost. Ta se pohybuje podle posledních čísel německého Fraunhofer Institut okolo 2-2,5 let, takže tak dlouho trvá, než panel vyrobí tolik elektřiny, jako bylo použito na jeho výrobu. Takže
když už teď boříme ty mýty, tak můžeme zbořit ještě rychle jeden, a to je to, že vlastně fotovoltaické moduly jsou nebezpečný, že kvůli nim hoří domy. Není to pravda, hasiči umí samozřejmě takový požár hasit a navíc fotovoltaická elektrárna je velmi bezpečná, protože ten samotný fotovoltaický modul je tak jednoduchý, že se tam vlastně nemá co poškodit. Solární asociace vlastně dlouhodobě spolupracuje s hasiči a i ty naše členské instalační firmy školíme, aby ty jejich elektrárny stavili tak, aby byly bezpečné z hlediska nějaké protipožární bezpečnosti. A příště si povíme, jak na realizaci fotovoltaické elektrárny.